Ahoj, já jsem Felix a vítám vás u našeho videa, kde já natáčím ten show. Ahoj. A dneska, bohužel se to samozřejmě stalo, natáčíme Jelly Beans. Máme tam popříklad kýbl, tohle je to Jelly Beans, tohle je ten kýbl. A tohle jsou ty vody, které tady máte. No, tak to. A jdeme otevírat. Jaké to bude, že? Já se beru první. Tak jo. Byla svisí. Já si podívám, jaká to je příští. No, když si teda pusí. Ananas, mňam. On jsem měl štěstí. Výborně. Ale nesmí se dívat, nesmí se dívat. Hrozné. Je to dobré. Dobře, tak další dobrý. Ne! Proč? To je přes your fellow. To je odporný hnus. Tak já, tak já. Jseš na řadě. Ten nejhorší. Opravdu. Tak teď budu mít zavřené oči. Aha, tak další bych chtěl. Já mám ten celý je předtím. To máš štěstí, ty barvy. A neplivej to do chudova furt. No musíš sníst. Nech mě to vyplivnout, ten hnus. Nenechám. Co to bylo za příchuť? Když to nebylo tak špatné, protože to byla tráva, to jsem jenom. Tráva? Pardon, ale mě tráva chutná. Jo, pamatuješ, jak jsme jedli tu trávu. Tak, yes. OMG, to bych nechtěl. Já si bylo slyšet jednou. Ne, pěkně to spapej, Felix, jaký blíček ti odeberem. Spapej. Ti, co to vidíte, víte, jak to je. Nechtěla bych být. Skunk spray. Fuj! Já se na tebe nedívám. Je to hnusně sladké. Když ty sladké, tak si napij vodičky. Ach jo. Já jsem v pohodě, nebojte. Neudusil jsem se. Ty máš ten mega dobrý. Tak to je to zkažené vejce nebo popcorn? Tak to je popcorn. Jak to, že ona má tolik štěstí? Dýchni na mě. A dýchnu na tebe, jo. OK. Ty jsi hnusnej. Já vím, protože jsem žral to hovno, no. Bonnie. Řekni tomu světu, proč mě nutí jíst Jelly Beans, no. No, víš, oni ho nutí, protože já jsme prostě smůlu a smůla je smůla a prostě, nechala bych tak mluvit. Určitě to zkažený vejce. Ono to má zbytky zkaženého vejce, já to vím. vodu mám a kýbl. Ne, vodu máš tam a kýbl. Ne, ono to já mám popcorn. To na sebe měl žluté, to nebyl popcorn, to bylo no, ok. Já jsem měl popcorn! To máš to mega dobré, taky. Buď tráva. Nebo nějaký. Druh tráva. Dobře, že? Mega dobré. Přesně. Fuj. Víte, že já vám ukážu něco. Tmavě zelená. Černá. A ještě vám něco prozradím. Tady ta oranžová. Tyhle tři barvy jsou hnusné. Yes. Tak počkej. Nechtěla bych. Teď jsem tady přímo do kamery říkala, že to oranžové je
strašně hnusné. Nechtěla bych. Tak jak vidíte, tak právě měl to štěstí a dostal oranžovou. Vlastně je to celé naraz. Je to nějak slané. Tak to bude asi to zkažené. Tak to pěkně dělají do dlaně, já ti už ten kýblo nepodám. Sněz to. Chci vidět, jak to koušeš. Ty jsi to celé Si po tomhle umyju zuby. Já vám teď něco řeknu, on se nemá, šeptala jsem to, ale vy jste mě určitě neslyšeli, že ne? Ne, oni to nemohli, kamera. Já vím. Je daleko. Takže. To je citron. Citron, pozor. Ne ten papírek. Já ho nemám. Ukáž, ukáž. Jsou to oranžové? Ne. Víš, co to je? Ananás. Nemusí. Je to ananás. Je to ananás. Máš zase to dobré, mega dobré. Ty jsi měla všechny dobré. Ty jsi měla limetku zase. To je tráva. Nebo trávu, no. No, nevadí. Ty tady jsou ještě tři dobré, ty. To jsou zkažené vajíčka, si ty zavadí. To jsou ananasy. A nebo zkažené vejce, nebo tak dále, no. Zkažené vejce je tohle. Smrdí to posíl. To je zkažený si. Zkus to. Zas jest to. Kibo. Ani to je špatné, ani to je špatné. Jsi měla buď kažné mléko nebo kokos. Kokos. Kokos, mňam. Safra. Mňam, ale velmi vážně. Mňam. No. To je tak dobré. Takže ty pojil, že jsem já prohrál tu challenge. Ha, ha. Ale já jsem žádný se neměla, jenom jsem jednou měla to. Trávu. A to bylo u ní to nejhorší, tráva. A tam je chutná. Takže teď pojdu, že tohle bude konec dnešního videa. Ahoj! Ahoj!